Světoznámý fotograf Josef Adlet fotil na břehu Boleveckého rybníka v Plzni bikini fitness Renatu Benigno. Rodačka z Brazílie, žijící nyní v sousedním Německu, nebyla v České republice poprvé a prostředí, tedy Bolevecký rybník, který Josef Adlet zvolil za ideální místo na focení, si pochvalovala. Tato půvabná krasavice s figurou, kterou by jí mnohé mohly závidět, působila během focení jako skromná, kultivovaná a milá dáma. Ich bin ja schon mindestens 3-4 Mal hier gewesen und zwar immer beim Josef Jadlet, einfach weil er der Beste ist. Wir arbeiten ja, also wir verstehen uns ja zwischenmenschlich ja ganz gut zusammen und das Ergebnis von der Arbeit ist jedes Mal wie ein Wunder. Wunderschön. Josef Adlet letos vystavoval před budovou studijní a vědecké knihovny v Plzni. V roce 2013 proběhla v Západočeském muzeu v Plzni výstava jeho 15 velkoformátových fotografií. Málo kdo z oboru kulturistiky, ale i fotografie by Adletovo jméno neznal. Fotil na prestižních soutěžích a dvakrát mu pózoval i Arnold Schwarzenegger. Pepo, tebe Plzeňané znají z výstavy, která proběhla letos před studijní a vědeckou knihovnou Plzeňského kraje. Přesto se musím zeptat, jak jsi se vlastně k tomu fotografování dostal? No, dostal jsem se k tomu tak, že jsem byl jeden z těch, který fotím. Byl jsem kulturista a zabýval jsem se všema aktivitama kolem toho fitness hnutí a tak to prostě začalo. No. Co pro tebe fotografování znamená a co by vlastně dobrý fotograf měl mít za vlastnosti, kromě elementárních technických znalostí fotografování? Já se vlastně jako fotograf realizuju dál v tom sportu, který bych, kdyby to bylo možné, kdyby to bylo fyzicky možné, dělal celý život. Takže to je v podstatě moje prodloužení té sportovní kariéry a v podstatě se naplňuje ten můj celoživotní sen zůstat u sportu. Fotíš raději v plenéru a nebo v ateliéru? Obé, mám rád obé. Může to být pěkný v ateliéru, když mám příslušný model, kterým se dá tak pracovat a taky to může být krásný venku, samozřejmě, když se udělají mraky nebo máme nějaký pěkný exteriér a věřím, že dneska třeba zrovna takový máme. Yes, great. Both arms up. Yes, don't move. Excellent. Show me your right elbow. More. Spolupráci s Renatou Benigno si Josef nesmírně pochvaloval. Nyní se Josef soustřeďuje na dvě významné soutěže, které si rozhodně nenechá ujít. Tou první bude zhruba za 2 týdny v Las Vegas Mr. Olympia. To týden později v Barceloně Arnold Classic a tam taky budu stavit ateliér a měl bych tam fotit. Plzeňský rodák je opravdu mistrem svého oboru a v mezinárodní konkurenci má své pevné místo. Podle Josefa Adleta vyšvihne fotografa z průměru na světovou špičku několik věcí. Je to estetické cítění a znalost pravidel sportu, pokud chce zachycovat sportovce v akci. A to způsobem co nejuvolněnějším s tím, že osloví širokou veřejnost. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.